Ahoj, já jsem Petr z Games.cz a vítám vás u dalšího Let's Play Mafia 1, kde jsme dokončili kapitolu Procházka při měsíčku, by se to mělo jmenovat, nebo jsme dokončili ten Salieri bar Sara, takže vlastně já si to dám ten Salieri Sara a začneme od znova. Jednou na večer po docela nudným dnu jsem seděl sám v baru a jen tak jsem popíjel. Najednou ke mně přišel Luigi a poprosil mě, jestli bych mu neprokázal službu. Hele, Tommy, moji dcerku Sáru znáš, viď? Jo, je to moc pěkná holka, Luigi. Můžeš být pyšnej táta. Víš, ona mi tu občas pomáhá za barem, ale nerad bych ji tu viděl po nocích a tak chodí vždycky takhle na večer domů. Jenže včera, když šla domů, ji otravovali nějaký podělaný chuligáni. Víš, měli oplzlý řečičky a takový ty věci. To víš, že se holku bojím, a tak jsem si říkal, jestli bys si teď nemohl doprovodit. Jsi gentleman, ale máš tady ve čtvrti respekt a nějaký mladý hejskové si na tebe jen tak nedovolej. Je to jenom kousek. Luigi, prosím tě, vůbec si nedělej starosti, něco takového je samozřejmost. O, Tome, ani nevíš, jak jsem ti vděčný, dělalo mi to sakra starosti. Kdo ví, co jsou ty týpci zač? Zítra přijď na oběd, udělám ti něco speciálního. Sáro, pojď sem! Sáro, tohle je Tommy, dobrý kluk. Doprovodí tě domů, aby tě zase neobtěžovali ti chuligáni. Ahoj. Ahoj, děkuju moc. Nebude to dlouho trvat, bydlím jenom kousek odsud. Jenom se převléknu a hned můžeme jít. Tak jo, počkám venku. Jste moc hodný, že jdete se mnou. Ti chuligáni byli opravdu divní. Hrozně jsem se bála. Ale to je v pořádku. Dnes vás doprovodím a později se s Paulím o ty rošťáky postaráme. Hm? Vy taky pracujete pro pana Salieriho, že? Je to sympatický pán, vždycky s ním je spousta legrace. Jo, občas pro ně něco udělám, ale většinou se přitom moc nesmějeme. A co vlastně tak normálně děláte? No, já Dona většinou jenom vozím, i když někdy mě docela překvapí. Jako třeba, když po mě tuhle chtěl, abych jel ty závody. Jel jste ale výborně, taky jsem se dívala. Spíš to bylo jenom hodně velký štěstí. Proč tolik skromnosti? Myslím, že musíte být přeci jen docela dobrý řidič, abyste porazil profesionála. Víte, dřív jsem nějaký čas jezdil s taxíkem. Ale se závodním autákem jsem si to vyzkoušel teprve večer před závodem. No vidíte, máte talent. Možná na tom něco bude. Stejně mi to nebylo moc příjemný. Nemám takovýhle druh popular. Hej, co pak nám to tu jde za páreček? To jsou oni. Co pak se děje? Včera jsi šla sama, kočičko, a dneska máš nápadníka. Myslím, že by bylo nejlepší, kdybyste šli svou vlastní cestou a nedělali zbyteční problémy, hoši. Myslím, že jediný, kdo tady bude mít problémy, seš ty, kamaráde. Bejt váma, vykašlal bych se na to. Mohlo by se vám něco stát. Tak pojď. Uvidíme, jestli to dáme na poprvé. Rozbiju ti to! Pomoc! Pomoc! Au! Pomoc! Pomoc nám někdo, prosím! Zavolejte policii! Pojďte sem, mám ho! Tady je! Au! Au! Tady tě máme! Všichni sem, rychle! Ne, dnes mám na práci něco jiného. Tuhle kurvičku bych chtěl provětrat.
Nechci umřít. Ne, ten pachat nás všechny zabije. Všichni chcípneme! A je, je. Tak jim, tak jsme měli utíct. Ty skurvy synu, vyřízu ti se jméno do ksichtu! Všichni se! Prosím, nedělej to! Prosím, ne! Pojďte sem, prosím, mámo! Prosím, nedělej to! Prosím, nedělej to! Na co čekáš? Skonči to! Tuhle kurvičku bych chtěl provětrat. Ty hajzle. Pojďte se. Ne, já ještě nechci umřít. Ne, ten pachat. Oh, strašně vám děkuji, kdybyste nebyl se mnou, dopadla bych hodně špatně. Můžeš mi říkat Tome, Sáro. Hrozně jsem se bála, Tome. Ukaž, není ti nic? Pojď, už jsme skoro doma, tam se na to podívám. Bydlím sama. Hned vedle tatínka matka od nás odešla chvíli po tom, co jsem se narodila. Pracujete taky s Paulím? Je hrozně zábavný. S Paulím jsme jedna ruka. A zábavný to teda on je. Kolikrát si říkám, že by se měl radši stát hercem. Někdy se ale chová pěkně divně, až z něho jde strach. Nevím, jak je možné, že se najednou tak změní. Musel toho asi v životě hodně zažít. Jo, myslím, že na to, kolik mu je let, toho má za sebou opravdu dost. Vyrost na ulici a všechno, co má, si sám tvrdě vydřel. Proto se možná někdy chová k cizím lidem trochu jako surovec. Zahodně je vděčnej Donu Salierimu. Kdo ví, co by s ním bylo, kdyby se ho tak trochu neujal. I mému otci pan Salieri hodně pomohl. A ke mně se chová skoro jako vlastní dědeček. Jo, Don Salieri je hodný člověk.
Tak a jsme tady. Pojď dovnitř. Tak, tohle je moje království. Běž dál a posaď se. Podívám se ti na to poranění. Docela pěkný království. Vyhrňte si rukáv, pane. Pomoc se blíží. No a jak známe ženský, že jo, tak jak to dopadne? Uvidíme. Tak se na to podíváme. Vypadá to, že to nebude nic hrozného. Štěstí, že to dopadlo jen takhle. To je pravda. Oni dopadli o něco hůř. Teď chvíli vydrž, já to vyčistím. A je to, a ani to nebolelo. Děkuji ti. To spíš já ti musím poděkovat. Dáš si něco k pití, Tome? Jo, napil bych se. Bylo by trochu whisky? Určitě. To skoro vypadá na zajímavý večer. Máš rád swing? Cože? Tancuješ rád? Máš rád hudbu? Mám gramofon, víš? Jo, jo, mám rád hudbu. Jsou Salieriho zlí muži na každýho zlí? Zlí muži po večerech dělají roztomilým dívkám škaredé věci a nevybavují se s nimi přitom. Někteří možná ano. Ale jenom někteří. Takže ty nejsi Salieriho zlý muž. Jenom někdy. Jsi moc hodný zlý muž. Někdy jsem i moc zlý hodný muž. A je to tady, jo? Sára byla jako anděl. Měl jsem před ní spoustu jiných, proflamovali jsme s Paulím. Tisíce nocí s různýma holkama, ale tohle bylo jiný. Zatraceně jiný. Bylo mi jasný, že jestli bych chtěl s někým strávit zbytek života, tak by to bylo s ní. Tak a tímto končí další kapitola, takže...